Jednou to pojď, pojď, pojď. Dobrý, Karle, dobrý. Dobrý. Dobrý, to dáš, to dáš. No jenom to... To je ono. Super. Pojď. To je ono. Chrane, pohačíš tu? Nadávám taky. 80 to nádám, co hoď. Ty už to vyjede, to tečko. Dane, pojď, dane, do... Pojď, dane, pane, do... Dobrý to, pojď. Pojď, to dáš, to dáš. To je ono. Ještě jedno. Pojď, dane, pojď. Pojď. Jo. Levou jdeš? Jo. Tak pojď levou. Jela. Pojď levou. Pěkný, Dané. Pěkný, pojď. Pěkný. Pojď, pěkný. Pěkný, dobrý. Už mi to máme. Už mi to přejelo přes po... Pojď, tak pojď, Mildo. A ti je vidět ta šinka. Mildo, pěkný. Pojď, Mildo. Hezky. Hezky. Dobrý, stačí. Ty vole, stovka v pohodě. To je menší. Jedna, a jedna zkracovačky, minutu. PR dělám akorát. Minutu, tak. Dobrý, Karle, jeď. Ještě. 10 kg hezky. Prostě jak to zaujím. 15 sekund. Nahoru až k ramenu. Zkracovačky, to je ono. Půl minuty. Abych to způsobem, já si vždycky ty vonami, tady jsem zrozpopál, jo. Tři čtvrtě minuty. Jak to zaujíš, jo? Jak to jdeš tady? 10 sekund do konce. Jako bych to táhneš do stranu. 5 sekund do konce. Minuta. Dobrý. 2, 1, hop. A drž. 60 kilo a drž. Teď zdrž, Dané. 15 sekund. Možná bych na tom ráno byl víc, ještě bych nedošel, že jsem stal. Možná by to radši ráno vyhovuje víc, ty vole. Půl minuty, Dané. Dobrá práce, vydrž. Pojď. 3/4 minuty. Pak uspí taky. 10 sekund do konce, Dané. 5 sekund do konce, Dané. Drž. 2, 1. Minuta, Dané. Dobrý. Dobrý. No. Vem, ukaž, na to závaží na jeď a pak na Karla, jo? Aby viděli jako tak zhruba kolik to. Obě ruce, Karle, obě dvě ruce. Stačí 3x, 4x, 5x. Jenom se rozcvič. Druhá ruka, a to je na spodek, to je na spodek. To je už taková... No, to je... Já, vlastně nevím, jak to vidí. Tak dál ještě. Já bych to malý, protože já v neděli zkusil malý, teď říkám, to nebo mě lepší jíst.
jsem měl přijít na pomozovo a nebude si jistý. Takže já teď mu tam tu čeště musím pro Martina jít pro Maniho, že jo? Takže já nejdu do práce. Ale může v sobotu. Může ráno, ale. To no, tak ono to ráno a ty tam dále. Ne, no, tam dále. Ono to je na levou. Na levou. Já nevím, můžu to zkusit. Třeba to bude, ale je to. Já jsem viděl, to nešlo. Minulý týden to tam nešlo. Jak jsem to měsíčně zvětšil. Bench? Tady jsem předtím dělal 180. Tyba 180. To je akurát 4, že jo? Ale nevím, ten fakt je tady lepší. Ten první je v pohodě a pak jsem jako buben. Ty vole, já byl rozbitý a svině. Pojď Milo. Ne, točí. Vem to levou první a pak... Jo. Ta levá jednoduchá, tady to bylo. To je dobrý. A je na piču ta pravá, protože ti to láme tu. Ukázali ten vršek i to rameno, jestli by jsme na ty kladce, jestli by to všude si bylo, to nevadilo. Aby viděli všechny ty kladky, co tady máme. Nemusíme tam vidět moc, můžeme vidět jenom na 60 kilo. Jo, to je jedno. Tady teďka tam byli 70. Tady je úplně jedno, jestli to držím nad nebo pod mocem. A tady tam je. Aby viděli jenom, jaký máme teď jako kladky, víš co. Teď už tam byli 70, to by si vodíte třeba jenom. Karel si to ještě rád. Jo, Karel si to rád, dá ještě. Na tu levou mě to si jednoduší ještě, jo, já to táhneš takhle pozdrav, a to nevěla mojí do strany. Tam jde pak o to, že mě to zvedá, že jo, máš vysvědát ještě víc. Tady bych ještě zkušil nahradu na to pod matem. No, má pěkný do toho. No, má pěkný do toho. Má pěkný do toho. Teď je to čeho, mě bojí toho, tak ať. Tady u toho mě je to. Má pěkný do toho. Tyhle ty taky, no. No, nebo jsem si tady, rozslyšit, no, je to. Vačku si umím držet, jak chutně, tak ty doma, jo? No. A stáče zápěstí, jo? No, to tam jakoby hodně na sebe, víš, na tu levou. Na svý rameno si to tam. Takhle, jo. No to byla moje na tu levou, no, víš. Já prostě, já mám jako já nevím, já bych se začít cítit víc, protože... Hej, pičo, vole! Stačí jednou. Jednou, dvakrát. Pojď, Milo, pojď. Já jsem se zaujít. To je ono, Milo, to je ono, pěkný. Tyba, to mě úplně zvedne, vole. No, jak to skoro váží jak ty. Ty to nedá. Ne, pojď to ne. No, dobrý. Jo. Zkusíme 50, když se dáme. Milan to dá taky těch 50. No, to je lepší jak tam to. Tam vzdu, jste tady to. Co? Tam vzdu. No tak. Já si dám teď normálně razový, ale můžu jít na obchod. Já si dám teď normálně, pak ještě si dám na tom skupu. Jo, já bych to... Ale já si teď nebojím, Flama, že dám leče. Na čistě dám to. Dejte tam 50.
a moje stará technika. Technika, pivo. Tak, dobrý. Pojďme se pěkně. Jak ještě to? Tak, já budu držet. To dá to dále. Tak jeď. Ale já jenom, tak to je nervý. Já si tam ptá 60, když jí taky dál. Teď já, jo? Ty vole, ty jsi beton, ty vole. Ty vole. To je naši dobrý. Ten vrtel má dvouma spojenej, ty vole. Vidí krásně to. Ty vole. Teď zkusím já, jestli tě urvu. No já jedu, nejdem na 50%. No to bych se ani nehnul na 75. A teď zkusím na 100, jo. Hezký. Zabral, ty vole. Jseš utavený. Dobrý, dobrý. Tak, dám jde tam. No. To je tohle stejně lepší. To, já jsem pak cítil úplně. Já jsem cítil i kozy poslední. Já taky prsa, taky jsem cítil, no. Z Karla dobře se vždycky úplně bíce. Začal mě dostrat. Já na předloktí a s tebe úplně cítím celý vršek. Nějak se stalo, bude to zápěstí. Tak já ti s ním dá smůj zabrat, že jo? Uva, to... Já jsem pustil do vršku, víc se dělá. Pojď. Karle, nedej se! Ty kurva, to se kudle stříhal, ty vole. Já jsem je nech ty narvaný. Já jsem stříhal, kudu mám právě. Ať to je dobře, my tě budeme všechny chválit, nech si už vystříhat. Ještě to se dá, že jo? Že jo, tohle depa. No. Tak si to zapadl, ty vole. Drží, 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 drží. Já jsem ti za šlápku, ne? Ty jsi to všechno zkazili. Už jsme byli krásně. Ty jsi už tam byl, tak je poslední. No ty ještě zůstáváš. Já jsem z toho Karla tak vyšoklu, že? Začínáš, jo. Tady vešky jsou zlý, půjde to. Třeba mít tu ruku takhle, abych se održel jak potřebu. A pojď, že jdeš krát. No to dělá, já jsem byl minulé lety. Jo, já jsem se nestříhal, co dělá takový lety. To je v rámci boje. Ty vole, to je, já si tady připadám, jak to... Tak nějak se dělá, když už si mám cestu, tak ty to blbě dotahuješ, jo, ten svinťák. A já nemusím nic držet. Ty vole.
hezky. Tohle se totiž stávíš. Aha. To bylo. Teď na tebe umíš na frantu, na frantu. Na mě. Tohle chabí. A ten tvůj vršek, to jsem v prdeli. Na to zkusím, prdele. Ne, ale ty si to rovně, to fakt ty zapěky bohce. A znova. Tu ruku, to už dám skočil, já už byl takhle. Dám takhle skočil a ono nic, jo. A už byl takhle tyhle jeden. A je to všechno si to víc. Já jsem taky musím skočit. Fakt ty hodně práce. A já ani někdo mý, jako ty docela pokud šetřit. Ale, tak to jsem zkoušel. Já jsem to pět napravu pětkrát. A dneska bych to nedal taky. A co jsi si nechápal, než... Tak jdem. Tak teď já zkusím, no? Jenom tak. Dobře. Míň a pak víc, jo? Jo. A teď víc, jo? Ale zkusím si táhnout toho na sebe. Společně nebude vlastně. Šest jsem už na hodně. Tvrdý, pěkně. Ale už na to, do toho spodku skáčíš dobře. Jo, to už pěkně na to. Pěkně na to. Drží jak bejk, víš? Osičák! 50, co nechápe, to se říká, ne? Bylo 50, ale tohle bylo 50. To asi nevím. Tak 75. No. Oh. Co nečekal, že bylo. Tak už to neukazuji. No, už neukazuji, ty. Dobrý. Pomalu, co to tam dělá, ne? Ty jí ukaz 20, ne? 20. Hele, normálně půjdem pomalu zvyšovat, já pomalu. Oh. Já tady jsem ty časy, že to bylo, co je ty panenko. Já jsem se tady posledně hádali, že to bylo dobrý, tyjo, na to jsme se vždycky vyhecovali a dávalo jo. Nám to nejvíc. Tyjo. To přijde ještě zase na vývoj. Tak na mě ti pravý žádu. Každý dvakrát odjel. To prostě cuknul, ty vole, to bolo, ty. Taky ne. Ty vole, proč ti mohl to, ty vole, to děkuji. Pane, to děkuji, že ty vole. Zadáš se mě vydat. No. Dá se, Karlo, zatáhni na sebe, na sebe. No. To máš vytáhnit. První dva zápřahy, ty vole, to bylo. Bože, tak jo. Na 50. Na 70. Na 75. Na 100. Já mám muset, no. Ale pojď. Tak už, kurá. Já už cítím vlastně prsto. No, to je to pak tam hodně do strany. A dneska skotovka, ty vole, a příští tady neudělám, zkusím. Já se ani cítím dobře, ale to se bylo být podpuším, tady. Ti říkám, tak já jsem to zkoušel v práci. Já si všem ty lehký, jo, tady jdu. Já mám si takhle podepřilo, ty pak bych si neudřel nohy. A byl tu, jsem říkám, zpětkrát to pečilo. A víc tam nenaložím, ale. To jsem tahal, ty když jsem byl pěkně na to, ty vole, ve svým slávě. A myslím si, že Držte, a teďka kdo skoho, no? Karle, puštěj to, ještě není, Karle, puštěj to. Ještě není, Karle. No, a už to udělá se jedit, co ne? Už jednu chvíli to vypadalo, že zůstane se klí oba. No, a pak jsem se tam ještě trošku zatočil. Ty se do toho umíš položit teď. Teď se pak neunavuješ. My spolu, boj. My? A je. Začínáš ty nebo? No ty, ale zase jako, že jsi jako s Karlem, jo. No. To doufám. Tam ty dole, aspoň. A to si jak si mě. Já vím, že takhle, no, ale... když necuknu, tak se mi to zastaví a no, už to nezabalí, že jo. Teď to. Co jsi jenom pocekal, vy? Ty vole, ty mi dáváš, ty kurvo. Ale já se
tam musím šetřit na kluky, vole. Já to nechci pokládat, protože já jsem na hokej. Ty jsi akorát byl a já jsem akorát stihnul to. No ty se tam přesně stihnul rád, ty vole, říkám půl do strany, a jsi na akorát postavil to, říkám, do piš. Ani jsem to nedotáhl, protože říkám, do toho ti střelím akorát do loku. No pojď, tak. Ty vole. To jsem cítil, ale jak já tě takhle vyvěsím, to bude strašně uvěděn před loku. Právě to drží tak, že to můžu chytit. Levou ne. Ne, ještě vybáhne. Jo. No, dále. Já myslím. Dálež. To už něco kým jsi dělal. Jo. Karáty jsi měl jít poslední, ale no to je jedno. To je jedno. Dane, dá ty šlápně. Milan drží teďka. Ještě jednou. Ty to vypni na chvíli. Ale ne, trošku mi dobíhá. Já budu zkušet bloky, že i když to mám uvařený, tak ti dokážu zase jako kousek podpořit. Trošku, že mi to jako vydrží. Předtím jsem to měl mrtvý. Ale ještě kde víc. Ale fakt, že potom ten... ...to bude tam ještě víc. A teď bude... Teď já budu držet. Dobrý. Pojď, malý zápas. Ty jste tahal spodek. Wow, má rozej ty vole spodek za maturou. No, děkuji, jenom jestli... Bude mi to nebolí, na vršek to bude nové. Počkej, no, tak náhodou si pokoměl, tak lidi to poslal na internetu, na 4 nebo 5 statěch, jo, dotazníků. Děkuji, ahoj. Trošku, vole, já jako teď jsem dobeč přibral včera, ale kdyby si tam ještě stop, tak nebudu zvedat. Tak co, kdo? Já už mi to věl do pestu, Karel. Ale Karel drží. A zase pojedou vlastně, a zase pojedou vlastně. Já už jsem nemohl, kam. A na vršek už jsi zachránil dvakrát, jak jste mi odsunul, jestli dáci. Teď zkus vršek, jo, ještě, jestli můžeš. Dobře. Jo, jako mírně, co to udržet, že? Vypadá, že je lepší, ty vole. Na držení, jakoby, nedávám do ní tolik síle. Pojďme pomalinku, jakoby.